A od Zero King. Já jsem to taky. Bude se mnou Lukáš. Jsem rád, že jsem zdravý a živej. Taky. Ty jsi něco, tak počkej, já jsem... Já mám kompas. Já mám kompas. Tak jestli mi to půjde, jo? Já mám kompas. Jsem se ty vaty. Ale mu nevypadá mi náhodou. Co? Ne, už jsem nečekal. Jak to tady? Ale tady má vypadá. It's a new spell. Já jsem se spal tady. Filipe, koukni na můj skin. To je nějaký noise. Yes. No, takže Tak co tady je? běž po cestě, která vede k pravidlům. Najdi tlačítko. Počkej. Jestli to je pro 2 hráče. Ty jsi bezdomovec, Filipe. A bydlíš... Jsi Jo. bezdomovec a bydlíš v... Někdo ti zničil dům, Filipe. Bugy. Nějaký idiot jsem z Rockingu udělal jsem chybu. Nedal to nikam na skování. To nemusel. Pojď. Ale taky to je nahoru profis. Ale to je dobrá mapa, kámo. To je můj barák? Jo, to byl tvůj barák, kámo. To byl můj To byl barák. tvůj barák. To byl můj baráček. Jakže jsem bezdomovec teď? Lukáši, Máme jít asi do něho, ne? no ale jestli do něj dostaneme. Ale To nikoho si nechodí, on dělá chybu. tak Tady jsou ty dveře, chápeš? najdi tajný vchod do jeskyně. Tady je A páčka. tady jsou nějaký věci. Lukáši, tady byla páčka. No. Ukaž si ten pas, já se vezmu ten dříve. Tisícovka. Víš to, ta páčka. Dobrá. To vypadá jako na dobrou mapu. Vypadá na to dobrou. Jo. No já jsem ten kous otevřel. Je dobře. Máš další peníze? Jo. Tak se vezmu, tak si vezmu klíč. Tady nějaká takže asi tady budu otvírat ty dveře. A na to bylo to tlačítko, miloskavě řekni. Tak je dobře otevřít. Tady jsou další dveře. A najdi tlačítko a otevři dveře. Aha. Počkej. Víc tlačítko tady vzadu dokonce, Lukáši. Naslepý. Ale já jsem už viděl cestou. Tak doufám, že to není nějaký starý modu. Je, Mani. Ne, to byly ty moje, oni si dougli. Tohle za páčku. To je asi na... To asi tady to Ne, není. Mani. Co? Takže, bude třeba otevřít nějaký dveře, Lukáši. Jo, bude otevřít dveře, ale nemá nic. Říká něco ten pes, nebo říkat nějak? Co? Takže, proč házím pořád ty Mani, mi řekni. Co tady? Proč tady běháš? Dobrá, já jsem musel zničit advance. Jo. Já musím do nastavení, ale mě dostane toho. Jo, hele. Tohle má být asi propustky, protože ty máš železný dveře. To jsou propustky. To mi říkáš, že má jakoby železný dveře jako propustky. No ale mě to je další ty dveře. Já čekal jsem jako horší mapu. Musím uznat, že je dobrá. Pozor, je česká, jo? Právě. To like nahoru. To like nahoru. Tak, já hledám. Musím zvětšit. Tady to druhá je taky pěkná. Ty to nějaký 4krát řekl zvěření. A je tady ty budovy. Já už. Vězňů věci, aha, my jsme zlodějte, jakoby teď. Chápeš, protože jakoby kradem vězňů. Takže já jsem teď ty vole. Ježiš. Já jsem zavřel, pomůžeš mi. Kde jsi? Tady. Jsi magor. Díky. Počkej, tlačítka si jsem dal ty, nebo už tady byl? No, já jsem poslal, protože to naše Sever naše věci. To říkaj. Sever naše věci. To říkaj? Jo. Počkej, otevři to. Klidně to otevři. Pojďte sem. Jo, hlavně tady nic nemají. Otevři! Takže máš gold zlato? Máš. Apple pen. To je fajn, ne? Bacha, se nezabijem, protože asi je jeden z nás tohle demo zabít psa.
blbýho. Ten asi je můj, viď? Jo, ten bude tvůj. Ten bude můj, ten mě obírá. Nemusí být můj. On tady dal, Máme sebrat ty věci, jsou tady nějaký vůbec? jsou tady v těch truhlách, jakoby u jejich věcí. Já si to chci vzít, ale. Jsi tam? A to jsou Ironveře, God Apple, A máme propustky. No, to se to jmenuje nějaký bot. Jo, tady je redstone, ten se radši vezmu. Ten bychom potřebovali, ale ty dveře nebudu radši brát. To jsou nějaký zbytky, máte jeden dál, ne? Tvoj propustky máš? On mi to psal Aha, přes e-mail, tam se Skype. Přes e-mail. konec, ale ne. Konec, daj mi šíp, sniper ho. No šípy, I kde mám vzít? tady jsou chvíle, jo. Aha! Že mi nějak věří, jo? Ne. Počkej, to nejde, ale To to musí být dřevěný buton. je idiot. To jsi udělali jak? No klikl jsem na to. Tak jako to co musíš, takže, no jsi youtuber. Ukáž si, jsi youtuber, takže bys. Jo. Já taky, takže. Ahoj, Berte. Ale kaži koukej, kdybych dal ne, tak jsem zavřený. Takže, Aha. natáčíš to. No, ty ne, tak Ano, já, ty ne, ale... Ne, tak já jdu do ne, místo tebe. No jo, vlastně, tak se vyměním. O, dobře. A tak to je dobré. To je hodně dobrá mapa. Kolik je mi let? 15 nebo 2? Ty 13. vole. Ty vole. Kolik Jako uměl jsi to poslat. Aha, tak tudy asi ne, ten jsem viděl zavřený dveře. Tak to ne. Jak bych se odkud měl ale dostat? Konec mapy. Dělala jsem ji 15 hodin. Jestli se ti líbila, tak mi napiš. Napiš mu! Napiš mu, že se mi líbí. Počkej, já něco zkusím. Víme, že já mám ničit bloky, ale... No, teď bych se nedostal. Kdybys to dal 15, tak jako co? To není normální ten hráč. Tak bys tam jako tady nic nemá napsat, jakože třeba prohrál. A přeci myslím, že s sebou ty tlačítka. Ale jo, to je pravda. Aspoň mám money. Já mám money. Flipe. Takže Já mám money a ty ne. Já mám money. ubírá to něco. Jo, ubírá to dost a přestaň. Filipe. Tady rychlost, ale dobrý. Já se zase nevěděl, takže já se s vámi loučím a